Сейчас я хочу исполнить песню, которую Шрила Прабхупада написал, когда он был на Джаладуте. Он написал ее... Can I have the microphone? Oh. Just amplify a little bit the guitar. Some sound on this, a little more. It's okay? Okay. Krishna taba punya habe bhai, e punya koribe jabe, Radharani kusi habe, Rubati boli tomatai. Siddhanta Saraswati Sachi Sutta Priyati Krishna Sevai Jaratulanai Seise Mohanta Guru Jagater Made Guru Krishna Bhakti Dei Tai Tai Tarai Chabalavan Paschakete tan tan hoi jate gaurangeranam Prithivite nagaradi asamudra nadanadi Sakale loi Krishnanam Tahale ananda hoi tabe hoi digvijay Chaitanya kripa atishai Maya dushta jata dukhi jagate sabai sukhi Vaishnaver icha purna hoy Se karje ye koribare agya jadi dila more Jogyanahi avidina hina Tai se tomar kripa magite chi anurupa Aji tumi sabar pravina Tumara se shakti pele Guru sebai vastu mile jivana Sartak jadi hoy Seise seva paile Tahale sukhi hale Taba sanga bhagye te miloi Evam janam nipatitam prabhavahi kupe Kama bhikam anuyak prapatam prasanga Kritvatmasat sudarshina bhagavan grihita Soham kata nuvisrije tava britya sevam Tumi mor chirasati Bulia maya lati kai aiche janma janmantare Aji puna esu yoga chali hoi yoga yoga tabe pari tui milibare Tomara milane bhai abare se sukha pai gocharane guri din bor Kata bane chuta chuti bane kai luta puti Seidin kabe habe mor Aji se subidane Tomara smarana bela Baro asha dakilam tai Ami tomar nitya dasa Tai kori ete asha Tumi bina anya gati nai Krishna taba punya habe bhai E punya koribe jabe Radharani kusi habe Druvati boli tomatai
Krishna tava punya habe bhai. E punya koribe jabe, Radharani kusi habe, Druvati boli tomatai. Hare Krishna. So I just read the translation to this song. And I will thank Shri Rupa that he lent me this beautiful guitar. Že přečtu překlad té písně a děkuji Shri Rupovi Prabhu, že mi učil tuhle kytaru. Shri Rupa is from Ireland. Shri Rupa je z Irska. He's a professional teacher of guitar. On je profesionálním učitelem na kytaru. Since 17 years. Už 17 let. 17 years he's teaching guitar. 17 let učí kytaru. Thank you very much. Děkuji mnohokrát. Я благодарю Прабху, который мне дал эту гитару. Он уже с 70-х годов является профессиональным учителем гитары. А сейчас я прочитаю перевод этого баджана. Máme tady český zpěvník. Nebyl, ale já to čtu pomalu. So, the refrain of this song is Krishna tabe punya habe bhai, e punya koribe jabe, Radharani kusi habe druva ati boli tomatai. Tohle je refrén té písně. O brothers, O bratři, the Supreme Lord Krishna nejvyšší Pán Krishna will bestow virtue upon you, vám udělí požehnání, but he will do this ale on to udělá only pouze, when Srimati Radharani když Srimati Radharani, first becomes pleased with you. když potěšíte nejdříve Srimati Radharani. Преданные, у кого то русский язык только знает, можете подойти ко мне, я в интернете сейчас найду перевод этой песни и вам дам прочитать, хорошо, чтобы не затягивать. Подходите, пожалуйста, сюда. Tak prečujeme česky. Shri Srimad Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, Shri Srimad Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, who is very dear to Lord Gauranga, který je velice drahý Pánu Gaurangovi, the son of Mother Sachi, synovi matky Sachi, is unparalleled in his devotion tak nemá v sobě rovného, co se týče oddanosti and service a služby to the Supreme Lord Shri Krishna. nejvyššímu Pánu Krishnovi. He is that great saintly spiritual master, On je tím velkým duchovním učitelem, most magnanimous nejvelkodušnější within this universe, v tomto vesmíru, who bestows devotion to Krishna který uděluje oddanost Krishnovi in various places throughout the world. na různých místech po celém světě. Second verse, Druhá sloka. his desire is very powerful, Jeho touha je velice mocná and thus he is causing the holy name of Lord Gauranga a tak to způsobuje, že svaté jméno Pána Gaurangy is spread throughout all the countries of the Western world, se šíří ve všech zemích v západním světě, in all the cities, ve všech městech, towns, and villages on the earth, a vesnicích na světa, extending to all the oceans, až k hranicím, až k břehu oceánu, rivers and streams. podél všech řek a potoků. Everyone may accept the holy name of Krishna. Všichni přijímají svaté jméno Pána Krishny. Verse 3. Sloka 3. Thus all directions Ve všech směrech will be conquered všechny směry budou poraženy by a flood of transcendental ecstasy, tady tou záplavou transcendentální extáze, flowing with the excessive mercy která pluje díky nesmírné milosti of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Šri Chaitanya Mahaprabhu. When all the miserable living entities Když všichni strádající živé bytosti, that have been corrupted by Maya, které byly chyceny májou, become happy, se stanou šťastné, then the Vaishnava's desire is fulfilled. tak potom touha Vaishnavy se naplnila. Although my Guru Maharaj Ačkoliv můj duchovní učitel ordered me to accomplish this mission, mi dal pokyn, abych se ujal této mise, I am unworthy to do it, tak nejsem toho hoden. being very fallen and incompetent. Jsem velice padlý a neschopný. That being the case, A v tomto případě, O Lord Krishna, o Pane Krishna, your mercy is today arising tvé milost nyní vychází in a befitting manner tím vhodným způsobem to make me become worthy. a
a já se stávám užitečným. For you are the wisest of all. Protože ty jsi nejmoudřejší ze všech. Then, number 5. Sloka 5. If you bestow your divine power, když mi takto udělíš svoji božskou sílu, then one attains the factual substance, tak poté člověk je schopen dosáhnout skutečné podstaty, which is což je service to the spiritual master. Služba duchovnímu učiteli. And if life becomes successful, A život takového člověka se stává úspěšným. in that service, V této službě, if that service is obtained, když někdo dosáhne této služby, then one becomes truly satisfied tak ho to plně uspokojí. and ultimately A nakonec receives your association získá tvoji společnost due to good fortune. díky velkému štěstí. And the 6th verse 6. sloka, is a verse from the Srimad Bhagavatam, to je verš ze Šrímad Bhagavatamu, stated by Prahlad Maharaj, který vyslovil Prahlad Maharaj. 7th canto, 7. zpěvu, 9th chapter, 9. kapitola, verse 28. sloka 28. Thus, by associating with material desires, Takto, když se sdružujeme s materiálními touhami, one after another, jednou za druhou, Prahlad is speaking, Prahlad říká, I was following the general populace. takto jsem se sdružoval s těmi materiálními touhami a By falling into a blind well full of snakes. padl jsem do temné jámy plné hadů. My dear Lord, Můj drahý pane, O Supreme Personality of Godhead, o nejvyšší osobnosti božství, then the great sage Narada Muni poté velký světec Narada Muni kindly accepted me mě laskavě přijal as his disciple jako svého žáka and instructed me a poučil mě, how to achieve jak dosáhnout the transcendental position transcendentální úrovně, similar to his own. která je podobná úrovni, na které se nachází on. How could I ever leave the service of your servant? Jak bych mohl kdy opustit službu jemu? Verse 7. Sloka 7. O Lord Krishna, O pane Krishno, you are my eternal companion. jsi můj věčný společník. Forgetting you, Zapomínám na tebe. I have suffered the kicks of Maya, birth after birth. Tím, že jsem na tebe zapomněl, tak trpím ty kopance máji zrození za zrození. If today the chance to meet you occurs again, Když se dnes naskytne příležitost znova se s tebou setkat, then surely I will be able to rejoin you. tak je jisté, že se znova s tebou spojím. Just a little footnote to this. Jenom malá poznámka k tomu. Prabhupada was in the middle of the Atlantic Ocean. Prabhupada se nacházel uprostřed Atlantiku He just suffered a heavy heart attack. a prodělal zrovna těžký srdeční infarkt He was thinking, if another one comes, I will die. a říkal si, tak ještě jeden takový infarkt přijde, tak zemřu. So Prabhupada told us, Takže Prabhupada nám řekl, Шрила Прабхупада, когда плыл на Джаладуте, через океан у него было несколько сердечных приступов. И он думал, что если у меня будет еще один сердечный приступ, я не выдержу больше этого. so then in the night he had a dream a poté v noci měl sen, И ночью ему приснился сон, in which he saw Krishna ve kterém viděl Kršnu в котором он увидел Кришну in a boat, na lodi. на корабле. and he was rowing the boat. A Kršna vesloval И он был капитаном корабля. Он на веслах был. Veslovat. Весло. Yeah, rowing the boat. Он рулил кораблем, управлял этой лодкой. And Prabhupada saw Krishna in his dream rowing the boat. Prabhupada takto viděl ve snu Kršnu, jak vesluje na té lodi. Шрила Прабхупада увидел это во сне, как Кришна управляет лодкой. And Krishna was telling him, don't worry, I will take care of everything. A Kršna ho uklidňoval, neměj strach, já se o tebe postarám. Кришна сказал, не беспокойся, я позабочусь обо всем. So that's why Prabhupada writes here, if today the chance to meet you occurs again, then surely I will be able to rejoin you. Proto Prabhupada píše, že pokud se mi znova naskytne příležitost se k tobě znova připojit, tak já to zajisté udělám. Шрила Прабхупада поэтому пишет здесь, что я смогу все преодолеть, если ты мне поможешь. And now in verse number 8, A nyní sloka 8, Стих номер 8. you can, it's the verse number 8, and here Prabhupada reveals his intimate relationship with Krishna. a tady v této sloce Prabhupada vyjevuje svůj důvěrný vztah s Kršnou.
И Шрила Прабхупада делится своими отношениями с Кришной. Oh my dear Lord, O můj drahý pane, О мой дорогой Господь, in your company ve tvé společnosti I will experience great joy once again. znova zažij velkou radost. благодаря Твоему присутствию я испытал огромное счастье еще раз. Wandering about the pastures and fields, Když takto se procházíš po pastvinách a polích, Удивляясь Твоим играм, I will pass the entire day with you. já budu s tebou a budu se celý den takhle s tebou hrát. я буду проводить целый день с Тобой. In tending the cows, A budu taky pást krávy. И буду пасти коров. joking with you, Budu s tebou žertovat. Шутя с Тобой and frolicking. That's a difficult word. Frolicking means, huh? Frolicking? Těšit se spíš jako, huh? Budu s tebou dovádět. Jo. Dovádět, no, to je správně. Dovádět. In Russian? Having fun. и веселясь с Тобой. Yes. So, I will pass the entire day with you, tending the cow, joking with you, and frolicking through so many forests of Vraja. Budu s tebou dovádět po těch všech lesích ve Vraji. Развлекаясь с Тобой в лесах Враджа. I will roll upon the ground in spiritual ecstasy. A budu se válet po zemi v duchovní extázi. Я буду падать на землю и чувствовать духовный экстаз. When, oh, when will that day be mine? Kdy přijde ten den? Когда же наступит этот день? In Bengali, Seidin Kobe Hobe Mor. V bengalštině se to řekne Sabe Kabe Mor. На Бенгале это так. Kobe Hobe Mor. Kabe Habe Mor. When will that day be mine? Kdy přijde ten den? Когда же наступит этот день? Yes. This Kabe Habe, it's in Bengali, it's a very nice, there's also a very nice song by Bhaktivinoda Thakur. Kabe Habe Dinamo, Say Dinamo. Yeah. Bhaktivinoda Thakur napsal v bengalštině taky velice krásný bhajan. Kabe Kabe Dina Habe Mor. Dina Habe. When will I be in Vrindavan? So this is the mood of the Vaishnava, feeling separation from Krishna. Tohle je nálada Vaishnavy. On pociťuje odloučení od Kršny. Это настроение Вайшнава, когда он чувствует разлуку с Кришной. And now the last verse, Prabhupada describes what happened. A v posledním verši Prabhupada popisuje, co se stalo. В последнем стихе Прабхупада описывает, что случилось. Today that remembrance of being with you came to me in a very nice way. Dnes vzpomínání na tebe se mi zjevilo velice zvláštním způsobem. Сегодня эти прекрасные воспоминания о тебе пришли ко мне очень замечательным образом. Krishna rowing the boat. To byla ta vize, jak Prabhupada viděl, jak Krishna vesluje na té lodi. Кришна управлял лодкой. Feeling great longing. A pocitoval jsem velké dychtění. Чувствую большое напряжение. I called out for you, O Lord Krishna. Volal jsem na tebe, o pane Krishno. Я звал тебя, о Господь Кришна. Only because I am your eternal servant. Já jsem pouhým tvým věčným služebníkem. Только потому, что я твой вечный слуга. Do I desire your association so much? A proto si přeji mít tvoji společnost strašně moc. Я так нуждаюсь в твоем обществе. And then the last, except for you I have no other refuge. Kromě tebe já nemám žádné jiné útočiště. Кроме тебя у меня нет другого прибежища. Yes. Srila Prabhupada ki jai. Srila Prabhupada's prayer to Lord Krishna written in the middle of the Atlantic Ocean ki jai. Hare Krishna. So Mataji, you're the next. Okay. Tu peux t'asseoir ici parce que Donc du français en anglais, c'est ça? Okay. Mataji. Můžeš mi dát na chvilku mikrofon?
Dankeschön. Takže teďko bude následovat sekce, ve které oddaní budou vlastně vyslovovat svůj hold na počest Šrily Prabhupády. Nejdříve Mataji Moндакини svůj hold Šrily Prabhupády nám poví ve francouzštině svém rodném jazyce. Já se budu snažit to překládat do té angličtiny, že? No, do češtiny nevím, to bylo moc dlouhý asi, nebo ne? Je tady ještě jeden mikrofon? Одно объявление. Кто не понимает английский, французский и чешский, то, пожалуйста, кто русский только понимает, подходите вот сюда, мы вот здесь с краешку сядем, я буду переводить без микрофона, чтобы не затягивать сильно лекцию, хорошо? Пожалуйста, вот здесь мы сядем с краешку. Yeah, I know. I'll take the microphone. Jai. Alors, on y va comme ça. Oui, c'est vrai. Mais tu vas lentement, hein? Oui. So I will try to translate in English. Thank you for your tolerance. It will be my first from English from French to English. Takže já se poprvé takhle pokusím překládat offering Mataji Moндакини z francouzštiny do angličtiny a pak budu se snažit překládat do češtiny. So, Nama. But you're saying C'est en français. Comment? c'est bon. C'est bon? Non. C'est bon. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutili Shrimati Bhaktivedanta Swami Tinamine Namaste Saraswati Devi Gauravani Prachaline Nirvises Shunyavadi Pashatyade Shatarine. So, when Srila Prabhupada was on the planet, I remember in London, we were maybe 15 devotees in the temple room. It was Vyasa Puj. Byl v Londýně a byl tam v chrámu a nás tam bylo asi 15 oddaných. And Srila Prabhupada explained to us what we should do on the day of the Guru Vyasa Puja. Srila Prabhupada nám vysvětlil, co bychom měli dělat v ten den, když má Guru Vyasa Puja. And we didn't know what we should do really. My jsme opravdu nevěděli, co máme moc dělat. So he told us, you should tell the spiritual master what he has brought you, how it changed your life. A Srila Prabhupada vysvětlil, že poděkujte duchovnímu učiteli za to, že změnil váš život. So all of us, we said a few words how it changed our life. Takže každý z nás jsme předstoupili a řekli pár slov o tom, jak nám to změnilo život. And he was sitting on the Vyasasana. A Srila Prabhupada seděl na Vyasasanu. And I remember just a few things. I told him how he actually taught us everything. A já jsem taky přišla a řekla jsem, že ve skutečnosti on pro nás udělal všechno. Even not only very elevated philosophy, but how to be clean, how to eat, how to sleep. Nejenom, že nám dal filozofii, ale taky nám vysvětlil, jak máme být čistí, jak máme jíst, jak máme spát. That we became a new persons. Že se z nás stal úplně nový člověk. And later on we did some offering to him. A později jsme mu obětovali taky jídlo. Written to him. A ne, offeringy, které jsme napsali. Or if he was present, we would talk it. A když byl přítomen, tak jsme mu to četli osobně. And Srila Prabhupada, he had some mystic power. He could talk many languages. Srila Prabhupada měl určité mystické síly a dokázal číst mysl. We were talking amongst our group one day, how he was even talking to the monkeys.
he could speak the language of the monkeys. A Šrila Prabhupáda dokonce dokázal hovořit jazykem opic. And one day in France, we were just driving, and he was reading, and he said a word in French. A najednou, my jsme jednou jeli ve Francii a Šrila Prabhupáda najednou začal mluvit francouzsky. So Harivilas Prabhu told him, "Oh, you speak French, Srila Prabhupada?" A jeden oddaný se divil a říkal, o Šrila Prabhupáda, ty mluvíš francouzsky? And he smiled, you know. Začal se smát. So the suffering for the pleasure of Prabhupada will be in French. Takže pro potěšení Šrily Prabhupády já ten offering teď přečtu ve francouzštině. Jaigurudev Prabhu, who is a linguist, A Jaigurudev Prabhu to bude překládat do angličtiny. he will translate. Bude překládat. You know, it reminded me also a Vyasapuja ceremony in Bhaktivedanta manner. Takhle jsme měli jednou Vyasapuja oslavu v Bhaktivedanta Manoru. Srila Prabhupada was not on the planet anymore. Šrila Prabhupáda už nebyl na planetě. So Bhakti Charu Maharaj was our guest. A jako hosta jsme měli Bhakti Charu Maharaje. And I was my service was to be the master of ceremony, MC. Měla na zodpovědnost, že jsem tu ceremonii vedla. I mean the servant of ceremony. Byla jsem služebníkem jemu. And then I to call Maharaj. A tak jsem zavolala Maharaje. And he started to offer his offering in English. A on začal číst ten svůj offering v angličtině. And at the end I told him, Maharaj, just offer something in Bengali to Prabhupada. A já jsem pak řekla, Maharaj, prosím tě, nabídni Prabhupádovi taky něco, že řekni něco bengalsky. And then he started to talk Bengali with Srila Prabhupada. A on začal hovořit s Prabhupádou bengalsky. And he became like a little child. A stal Bhakti Charu Maharaj se stal jako malé dítě. In front of his eternal spiritual father. Před svým věčným duchovním otcem. That was very moving, very beautiful. Takže to bylo velice dojemné a překrásné. So in French. Takže já teď se pokusím ve francouzštině. Dearest Srila Prabhupada, this is English. Cher Srila Prabhupada. Okay. Voici venu le jour béni, à la fois glorieux et doux, de votre Vyasapuja. The blessed day, which is very sweet, has arrived of your Vyasapuja. Drahý Šrila Prabhupádo, tento požehnaný den tvé Vyasapuji. Vous êtes apparu, voilà, 226 ans. Non, 126 ans. 126 ans. So your glorious appearance day is now commemorated of 126 times. Takže teďkom je vlastně den tvého narození, výročí tvého narození, 126. výročí. Vous êtes apparu dans une petite maison de Toli-Gunje, aux alentours de Calcutta. You appeared in a small house in a region on the outskirts of Calcutta, which is called Toli-Gunj. Dans la luxuriante... Jsi narodil na okraji Kalkaty, v malém domě. Dans la luxuriante province du Bengale, près des berges de l'Adiganga. Which is situated in a beautiful region of West Bengal on the banks of the Ganga. Který se nachází vlastně v západním Bengalsku na břehu řeky Gangy. C'était l'époque où l'impératrice des Indes, la reine Victoria, gouvernait l'Inde et où l'on disait encore. It was the time when the emperor of Empress Victoria of England, of Great Britain, still governed India, and the saying still went on. A bylo to v době, kdy britská královna Viktorie, tak ona vládla v Indii také. Le soleil ne se couche jamais sur l'Empire britannique. And the saying went that the sun never falls on the Empire of Britain. It was so vast. C'était... To britské impérium bylo tedy tak rozsáhlé,
že vlastně sluneční paprsek, nikdy nezapadalo nad... slunce nikdy nezapadalo nad tím impériem, jak bylo obrovské. Avant que la révolution non violente du Mahatma Gandhi conduise à l'indépendance de l'Inde. Before the non-violent revolution of Mahatma Gandhi led to the independence of India. A později to hnutí nezávislosti, které započal Mahatma Gandhi, tak vedlo k vysvobození Indie. Des noms mélodieux et puissants ont marqué les différentes étapes de votre vie extraordinaire et vous ont accompagné tout au long. Celui-là. Ah, voilà. Les noms mélodieux. Oui. Ah, voilà. Melodious names and very strong names have determined the various parts of your life in an extraordinary way and accompanied you the whole life. Ty svatá jména, která jsou velice silná a mocná, tak tě doprovázela celý život. Il vous... Oui, je fais des bêtises. Je fais des bêtises. Voilà. Il vous correspond de temps. They are very much connected to you. Vous êtes, Stále seš ve spojení s těmito jmény. vous êtes né le jour de Nandotsadva, quand Nanda Maharaj avait fêté la naissance de bébé Krishna. You have been born the day of Nandotsava, when Nanda Maharaj was celebrating the birth of baby Krishna. Ty ses narodil na Nandotsavu, kdy Nanda Maharaj oslavoval narozeniny Pána Krishny. Votre oncle vous a nommé Nandulal. Your uncle gave you the name Nandulal. A tvůj strýček ti dal jméno Nandulal. Mais vos parents, des Vaishnavas à la foi ardentes, vous ont appelé Abhay Charan. But your parents, themselves very, very faithful Vaishnavas, gave you the name Abhaicharan. Ale tví rodiče, kteří byli velcí Vašnavové, tak ti dali jméno Abhaicharan. Celui qui est sans peur, car il a pris refuge aux pieds pareils au lotus de Krishna. Which meant he who is without fear due to the fact that he has taken refuge at the lotus feet of Lord Krishna. Což znamená ten, kdo je zbaven strachu díky tomu, že přijal útočiště u lotosových nohou Pána Krishny. Enfant, votre ami Siddheshwar Moulik vous appelait Moti, la perle. When you were a young boy, your friend Siddheshwar Mulik used to call you Mati, which means the pearl. Když jsi byl mladý, tak tvůj přítel Švarmulik, tak on tě nazýval perlou. Plus tard, en raison de votre érudition et réalisation, les Vaishnavas vous ont donné le titre honorifique Bhakti Vedanta. Later, due to your erudition and your realization, the Vaishnavas gave you the name Bhaktivedanta. A později, díky tvému vzdělání a učenosti, tak Vašnavové ti dali ten titul Bhaktivedanta. Et quand, avec la miséricorde de votre maître spirituel Srila Bhaktisiddhanta et des saints Vaishnavas, par votre compassion infinie pour les âmes en souffrance du Kali Yuga, vous êtes venu remplir la prédiction du Seigneur Chaitanya en Occident, nous nous adressions à vous de tout notre amour et avec une révérence et une confiance infinie en tant que Srila Prabhupada, le maître spirituel au pied desquels les maîtres prennent refuge. And with the mercy of your own spiritual master, Srila Bhaktisiddhanta, A díky milosti tvého duchovního učitele Šrily Bhaktisiddhanty and the saintly Vaishnavas, a ostatních svatých Vašnavů, due to your compassion, unlimited compassion a díky tvému nekonečnému soucitu for the fallen souls in this Kali Yuga, vůči podmíněným duším Kaliugy, you came to fulfill the prediction of Lord Chaitanya ty jsi přišel, aby si naplnil tu předpověď Pána Chaitanya in the West, na západě. and we started to call you A my jsme ti začali říkat with all our love and our reverence se vší láskou a úctou and our infinite confidence a s naší
důvěrností we started to call you Srila Prabhupada, jsme ti začali říkat Šrila Prabhupada. the spiritual master at which lotus feet sit all the other spiritual masters. Duchovní učitel, u jehož lotosových nohou sedí všichni další duchovní učitelé. Chaque année, Srila Prabhupada, ce jour est un bonheur et une douleur. Each year, Srila Prabhupada, this day is a source of joy and also pain. Každoročně tento den Šrila Prabhupada je zdrojem jak radosti, tak taky bolesti. Bonheur de pouvoir célébrer avec toute votre famille Vaishnave, enfants, petits-enfants, amis, chercheurs de la vérité, votre don inestimable. The joy of celebrating you with the family of the Vaishnavas, children, grandchildren, friends, those who are seekers of the truth, your unfathomable or your very deep pearl, which has no equals, which was given by one spiritual master to the other through the millennia. Takže ta radost, kterou zažíváme, když tě oslavujeme ve společnosti dalších Vaishnavů, tvých dětí, vnoučat, lidí, kteří hledají pravdu, tak je to jako oslavat tebe jako perlu, kterou teď předali ti předchozí duchovní učitelé. Mon seul crédit, c'est d'avoir transmis le message de mon maître spirituel, tel qu'il est. Avez-vous dit, vous n'avez rien changé de l'essence, de la teneur, même pas un iota. My only credit is that I have transmitted the message of my spiritual master as it is. You have, that is your words. You haven't changed anything of the essence, anything of the purport, not 1 inch. Sám si říkával, že jedinou zásadu je, že si dokázal předat tady tohle poselství bez jakékoliv změny. À l'âge où les hommes fatigués par une vie d'épreuves prennent leur retraite et courbent sous le poids de la vieillesse, à plus de 70 ans, armés des premiers volumes du Srimad Bhagavatam, avec à peine quelques dollars en poche et votre foi à faire bouger les montagnes, vous avez affronté l'océan, répandre le message salvateur de Mahaprabhu. At an age where men actually become tired of their lifelong work, Ve věku, kdy většina lidí odchází už do ústraní po celoživotní práci, and when old age has curbed their backs, když jim stáří ohne jejich záda, at an age of more than 70, ve věku více než 70 let, armed with the first 3 volumes of the Srimad Bhagavatam, ozbrojen 3 vydáními Šrimad Bhagavatamu, with a few dollars in your pocket, s pár dolary v kapse and your faith ready to move mountains, a se svou vírou, která dokáže pohnout horami, you have confronted the ocean, ty si přeplul ten oceán the unknown, jako neznámý muž the unknown ocean, a neznámý oceán, to go and spread the message of delivering the message of deliverance of the Mahaprabhu, aby si šířil tady to poselství o vysvobození od Mahaprabhu. Dans chaque ville et chaque village, les saints noms du Seigneur seront chantés. in every town and village, the holy names of the Lord will be chanted. V každém městě a vesnici světa svaté jméno se bude zpívat. Et vous l'avez accompli. And you did it. A ty jsi to dokázal. Aujourd'hui, Hare Krishna est devenu un household word, un nom familier. Il est connu de tous, partout. Today, Hare Krishna has become the household word. A dnes Hare Krishna je zdomácnělo. Everyone knows it. Všichni to znají. En descendant du navire Chaladuta sur le sol américain à Boston, vous vous êtes adressé à Krishna. When you have disembarked the Jaladuta
and for the first time entered Boston, you have written to Lord Krishna. Ô Seigneur, pourquoi m'as-tu... Když jsi vystoupil z Jaladuty v Bostonu, tak si napsal modlitby k Pánu Krishnovi. Ô Seigneur, pourquoi m'as-tu conduit ici? Couverte par les modes d'ignorance et de passion, la population ici dégradée. Oh Lord, why have you brought me here? The people here are covered with the mode of ignorance and passion. O můj drahý pane, proč si mě sem přivedl? Lidé se tady zdají, že jsou pokryti kvalitou nevědomosti a vášně. The population is so degraded. Tady ta populace je tak degradovaná. Comment vont-ils comprendre le message de Vasudev? Mais je sais que ta miséricorde est infinie et que tu peux tout rendre possible. How can they understand the message of Vasudev? Jak budou schopni pochopit tady to poselství Vasudevy? But I know that your mercy is unlimited. Ale já vím, že tvá milost je nekonečná. And you can make things possible. A ty dokážeš udělat nemožné možným. Car tu es le plus grand mystique, je souhaite que tu les délivres des chaînes de l'illusion. Because you are the greatest mystic, I wish that you deliver them from the chains of illusion. Protože jsi velký mystik a já si přeji, aby si vysvobodil z těch pout iluze. Alors seulement pourront-ils comprendre ce message? And only then they will be able to understand the message. A pouze poté budou schopni porozumět tady tomuto poselství. D'une manière ou d'une autre, tu m'as conduit ici. Je n'ai aucune qualification. Je suis infortuné et le plus déchu. Somehow or other, you have brought me here. Nějakým způsobem si mě sem přivedl. I have no qualification. Nemám žádnou kvalifikaci. I'm unfortunate and the most fallen. Jsem nešťastný a nejpokleslejší. Je recherche donc ta bénédiction pour les convaincre, car seul je n'ai aucun pouvoir. I'm searching for your benediction to convince them, because alone I have no power of my own. A neustále jenom hledám tvoje požehnání, protože já sám nic nedokážu. Cela dépend de toi, Seigneur, que ma tentative soit un échec ou une réussite. It's up to you, O Lord, if my attempt is successful or I fail. Že nyní je to na tobě, můj drahý pane, jestli moje snaha bude úspěšná nebo ne. Je ne suis qu'une marionnette entre tes mains, donc si tu m'as fait venir ici pour danser, fais-moi danser comme tu le souhaites. I'm just a puppet in your hands. So if you want me to dance, please make me dance. Please make me dance. Jsem jen loutka ve tvých rukou a pokud si přeješ mě roztancovat, tak mě prosím roztanči. Je n'ai pas de dévotion, pas de connaissance, juste une foi puissante dans le saint nom de Krishna. I don't have devotion, nor do I have knowledge. I just have faith in the power of the holy name of Krishna. Nemám poznání ani oddanost, já mám jen víru ve svatá jména Krishny. On m'a désigné comme Bhaktivedanta. Si tu le veux, remplis en moi le véritable sens de Bhaktivedanta. Je suis ton mendiant, le plus infortuné et le plus insignifiant. Somehow or other I have received the title Bhaktivedanta. If you so desire, please make the sense of this word or the meaning of this word Bhaktivedanta become true. I am simply a beggar and I am unfortunate and most insignificant. A obdržel jsem tento titul Bhaktivedanta, takže prosím, pokud si přeješ, tak vyjev ten skutečný význam tady toho slova Bhaktivedanta. Jsem jen ubohý žebrák, který prosí padá k tvým lotosovým nohám. Et c'est ainsi que tout a commencé. Nous pourrions parler pendant des jours de tous vos accomplissements mystiques, avec bonheur et sans discontinuer. And this is how everything started. We could go on speaking for days and after day of your mystic accomplishments with joy and without ever stopping. A takhle to všechno začalo. Mohli bychom celé dny vyprávět o tvých neuvěřitelných skutcích,
které přinášejí velkou radost. Vous êtes le joyau, la fierté de votre maître spirituel. You are the jewel, and you are the pride of your spiritual master. Ty jsi drahokam, ty jsi pýchou svého duchovního učitele. Vous avez rempli ses souhaits les plus chers, au-delà de ses espérances. You have fulfilled his deepmost desires beyond all attempts. Ty jsi dokázal naplnit tu jeho největší touhu nad všechny očekávání. Pratiquement dans chaque pays, si ce n'est encore dans chaque village, votre mission s'est répandue grâce à l'enthousiasme et la sincérité de votre descendance spirituelle. Practically in each country, maybe even in each village, your mission has been spread due to the enthusiasm and sincerity of your descendants, spiritual descendants. Prakticky v každém městě a v každém vesnici se rozšířila tvá mise díky nadšení tvých duchovních následovníků. Toute gloire à vous, Srila Prabhupada. Krishna, le mystique suprême, vous a fait danser et vous dansez si bien. By the mercy, all glories to Srila Prabhupada. Krishna, the supreme mystic, has made you dance, and you dance very nicely. Všechna sláva Šrila Prabhupádovi. Nejvyšší pán Kršna, jakožto největší mystik, tak ho dokázal roztancovat a ty, Šrila Prabhupádo, si tančil velice hezky. C'est un bonheur aussi de me rappeler ce jour béni de décembre 1969 dans le temple de Bury Place à Londres où je vous ai rencontré pour la première fois dans cette vie. It is a great joy for me to remember that blessed day in December 1969 in the temple of Bury Place in London, where I had the first opportunity to meet you for the opportunity to meet you for the first time in my life. Přináší mi velkou radost, když vzpomínám na ten den v prosinci 1969 v Londýně v chrámu na Bury Place, kdy jsem se s tebou poprvé setkala. Émerveillée, je me suis dit, comme c'est curieux, Srila Prabhupada paraît à la fois digne comme un empereur et pourtant humble et doux comme un saint, deux qualités généralement antinomiques. I was marveled to see you, and I was questioning how is it possible. It's really interesting that Srila Prabhupada looked at the same time as a great emperor, and at the same time he was so humble, like a saint. These are two qualities which are generally opposite. A měla jsem tu příležitost tě vidět a žasla jsem nad tím, že jsi vypadal jako vládce, ale zároveň jsi byl pokorný jako světec. Jsou to dvě vlastnosti, které se zdají být protikladné. Cette première semaine de notre rencontre, je vous écoutais dans la salle du temple, stupéfaite de vous entendre répondre à mes questions existentielles sans que je les formule. This first time, when I was with you in the temple room and I was listening to your lecture, I was shocked by the fact that you answered all my questions, the essential questions that I had, without even formulating them. Byla jsem šokována tím, jak v chrámové místnosti si dokázal zodpovědět všechny mé otázky ještě dříve, než jsem je dokázala vyslovit. Et au moment de votre départ à l'aéroport de Londres, cette réalisation lumineuse comme mille soleils, oui, enfin j'ai trouvé le maître spirituel que je m'apprêtais chercher dans le monde entier. And at the time when you were leaving at the airport in London, this great realization came upon me. Finally, I found a spiritual master who I was ready to search all around the world. A v okamžiku, kdy jsi odlétal z letiště, tak jsem dostala takovou realizaci, že konečně jsem našla duchovního učitele, kterého jsem hledala po celém světě. Il me connaît mieux que moi-même et va m'aider à comprendre qui je suis, quel est le but de cette vie humaine et quel est le chemin pour y parvenir. Le lien éternel était rétabli. He knows me better than I know myself. And
he understands who I am, what is the aim of my life, what is the aim of the human existence, and what is the road to reach that goal. Duchovního učitele, který mě zná lépe, než znám sama sebe, a který taky zná ten cíl života a způsob, jak ho dosáhnout. Le lien éternel était établi. Je me savais accepté et guidé. The eternal link has been established, and I had the feeling that I was accepted and I was guided from now on. To spojení bylo ustanoveno a já se nyní cítím velice ochráněná a v bezpečí na té cestě k tomu cíli. Attends. Ah oui, ça va. Ce jour est aussi douloureux car il signifie la séparation physique. This day of Vyasa Puja is also very painful because it signifies physical separation. Tento den Vyasa Puji je zároveň velice bolestivý, protože on nám připomíná to odloučení. Vous n'êtes plus là personnellement. Nous ne pouvons plus frapper timidement à votre porte, vous faire part de nos interrogations, de nos dilemmes, être compris et conseillé. Assurer que nous étions de votre absence totale de motivation. We cannot anymore come to your door and knock timidly at your door in order to inform you. Už nemůžeme jen tak přijít ke tvým dveřím a zaklepat a informovat tě. And ask you questions. A zeptat se tě otázky. Being understood. A být pochopení. And being counseled. A být uklidnění. And assured. A být ujištění. That we were in your presence. Tak, jako jsme bývali v tvé osobní přítomnosti. Vos seuls critères étaient notre bien-être spirituel et notre avancement dans la joie et l'amour de Krishna au sein de la famille spirituelle. Your presence, your holy presence was our whole inspiration, and our spiritual well-being was dependent on your physical presence, your love for Krishna in the middle of this spiritual family. Tvá osobní fyzická přítomnost byla pro nás zdrojem té inspirace a pociťovali jsme v tvé přítomnosti tu čistou lásku k Krishnovi. Heureusement, vous êtes présent dans vos instructions et peut-être même plus. It is very good that you are present in your instructions, or even more present in your instructions. A je velice pěkné, že jsi přítomen ve svých pokynech a jsi tam přítomen dokonce ještě víc, než v té fyzické přítomnosti. Mais que votre présence était édifiante, douce parfois, ou tranchante dans l'enseignement à d'autres moments. But your presence was so edifying and so nice, sometimes very sharp, your instructions at other moments. Tvá přítomnost je v těch pokynech tak je velice příjemná, ale taky někdy velice ostrá. En votre présence, la philosophie était absolument évidente pour tous. Krishna était là avec ses attributs, connaissance, félicité, éternité. In your spiritual presence, philosophy was absolutely evident for all. Krishna was there with all his attributes, knowledge, bliss and eternity. V tvé fyzické přítomnosti, tak ta přítomnost Pána Krišny byla úplně zjevná. Pán Krišna byl přítomen se všemi svými vlastnostmi. Vous ouvriez pour nous une lucarne magique d'où resplendissait la présence de Krishna. You had a magic lantern which was resplendent with the presence of Krishna. Jsi měl takovou kouzelnou lampu, která byla zapálena v přítomnosti Pána Krišny. Okay. Les années ont passé chez la Prabhupada depuis votre départ de cette planète, avec leurs joies, leurs épreuves, leurs défaites et leurs encouragements. The years have passed, dear Srila Prabhupada, since your departure from this planet, with their joys, with their
trials and also with their defeats and also encouragement. Uběhlo už mnoho let od tvého odchodu z této planety a všechny ty dny, které nám přinášely radost, taky různé zkoušky a utrpení. Těžkosti. Mais votre mouvement continue dans chaque coin de la planète. Vous avez dit à vos disciples, vous devrez parfois traverser le feu. But your movement is continuing in each nook and corner of this planet. Ale tvé hnutí pokračuje v každém koutu na této planetě. You have said to your disciples, Ty jsi řekl svým žákům, sometimes you will have to cross fire. že někdy budou muset přejít přes oheň. Kali Yuga is such a terrible place. Kali Yuga, to je takové hrozné místo. Oui, Kali Yuga poursuit sa tâche ingrate. En quelques décennies, les conflits entre nations, entre ethnies s'intensifient. So Kali Yuga is a terrible time. Kali Yuga je hrozný čas. In several decades, A za posledních několik desetiletí the conflicts between nations and between ethnic groups tak jsou tady boje mezi národy a mezi etnickými skupinami. and they're increasing. A neustále se to zvětšuje. Les familles se déchirent pour un rien, les couples se séparent, les amitiés se dénouent. The families are torn apart for nothing, and couples are separated, and friendships are terminated. Rodiny jsou roztříštěny, manželské páry jsou rozděleny a přátelství je taky zničeno. L'âge de querelle et d'hypocrisie rayonne. The age of quarrels and hypocrisy is everywhere. Tento věk hádek a pokrytectví tak je nyní všude. Nous avons aussi ressenti la séparation intense d'amis Vaishnavas au cœur pur qui ont quitté ce monde, particulièrement votre chère Yamuna Devi, qui n'a pas résisté à votre appel et s'est éclipsée discrètement un matin, la main dans le sac à chapelet. We have also felt deep separation from our friends, Vaishnavas, who had a pure heart. Také pocitujeme odloučení od našich přátel Vaishnavů, kteří měli čisté srdce, Who have left this world, kteří odešli z tohoto světa, particularly your beloved Yamuna. Particularly your beloved Yamuna Devi, zvláště tvá milovaná Yamuna Devi, who could not resist to your call která nemohla odolat tvému volání and disappeared discreetly a odešla tak nenápadně. one morning, Jednoho rána her hand in her bead bag. se svou rukou v žapa pytlíku. Je vous prie en ce jour glorieux, cher Srila Prabhupada, de m'aider à devenir une meilleure disciple, de dédier davantage mon temps, qui est un bien précieux, dans votre service, et de me préparer sérieusement pour qu'au moment de la mort physique, je ne vous fasse pas honte. I pray on this glorious day, dear Srila Prabhupada, to help me that I can become a better disciple and dedicate more time, which is so precious, in your service, and to prepare myself very seriously for that moment when death will come, and so I don't bring shame on you. A v tento den, já se k tobě modlím, Šrila Prabhupádo, abych byla lepší žákyní, abych lépe využívala čas v oddané službě a abych ti neudělala ostudu. Et ne vous oblige pas à venir me rechercher. And will not oblige you to come and fetch me again from here. A abych tě znova nenutila sem znova přijít a chytat mě. Mon souhait le plus cher est de pouvoir vous retrouver pour servir Shri Radha Krishna sous vos conseils bienveillants, en compagnie de notre glorieuse famille Vaishnava. My deepest desire is that I will again
meet you. Mou nejhlubší touhou je, že si přeji, abych se s tebou mohla znova setkat. To serve Shri Radha Krishna. Abych mohla sloužit Shri Rádě a Krishnovi. Under your counsels. Pod tvým vedením. And in the association of your glorious Vaishnava family. A ve společnosti tvé slavné vašnavské rodiny. Ce sera la plus belle des aventures de pouvoir retrouver notre identité éternelle, d'accomplir des activités créatives et d'en offrir le fruit avec une dévotion pure au Seigneur. This will be the nicest thing to the nicest of all adventures. To bude to nejhezčí dobrodružství. To reinstate myself in my eternal identity. Že se znova umístím ve své skutečné identitě. To have creative activities. A budu dělat kreativní činnosti. And the fruit of these activities will be offered to the Lord with pure devotion. A plody těchto činností budou nabídnuty s čistou oddaností Pánu. And to his associates. A jeho společníkům. De vivre dans l'amour de Dieu dans ce lieu où chaque parole est un chant et chaque pas est une danse. Quelle aventure sublime! To live in this love of God in that place where every word is a song and every step is a dance. Přeji si, abych s čistou láskou k Bohu žila na tom místě, kde každé slovo je písní a každý krok tancem. What a glorious adventure. Jaké slavné dobrodružství. Srila Prabhupada ki jai. Thank you very much. Děkujeme mnohokrát, Hare Krishna. So now time has gone a little long, faster. So the only thing I will now do is I will read the offering by our GBC. Takže trošku nám běží čas. Já nyní přečtu offering, který napsal náš GBC. Yes. So just bear with me a little bit. So before I read the offering, here are the results of the Sankirtan performed during our Padayatra. Takže předtím, než přečteme ten offering, tak máme tady výsledky rozdávání knih za uplynulou Padayatru. Padayatra is a traditional activity we are carrying out in more than 20 years here. Padayatra je tradiční kazatelská činnost, kterou tady provádíme více než 20 let. We have a wagon with 2 bulls. Máme volský povoz. And we go throughout the Czech Republic. A projíždíme Českou republiku. From town to town. Od města k městu. From village to village. Od vesnice k vesnici. And we do programs in the villages. Ve vesnicích děláváme programy, which are ecstatic. Které jsou extatické. We serve out prasadam. Rozdáváme prasáda. And this every year since 25 years. A tohle už děláme více než 25 let. Padayatra is glorious. Padayatra je slavná. So this year the Padayatra party. Že letos Padayatra spent 2 weeks going from village to village. Probíhala 2 týdny, oni jezdili od města k městu. And together we have distributed more than 1,000 books. A rozdali jsme více než 1000 knih. So that's about all. I will read all the names because there are many. Já nebudu číst všechna ta jména, protože je hodně oddaných, kteří altogether on this Padayatra there were 34 devotees distributing books. Takže celkem rozdávalo 34 oddaných na Padayatře. And people were very happy to receive Prabhupada's books. A lidé byli velice šťastní, když takhle obdrželi Prabhupádovy knihy. So this is an offering by His Holiness Bhaktivedanta Swami. Následuje offering jeho svátosti Bhaktivedanta Swamiho. On the occasion of Srila Prabhupada Vyasa Puja in this year 2022. U příležitosti letošní Vyasa Puji 2022. Já to tady mám česky, takže můžu číst anglicky česky.
Namam Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Shrimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Sunyavadi Paschata Deshatharine. The other day I was looking at a photograph of Srila Prabhupada. He was walking alone in the rain without an umbrella. How much inconvenience His Divine Grace accepted for delivering Krishna consciousness to the world. Onehdy jsem se díval na fotografii Šrily Prabhupády. Šel sám v dešti bez deštníku. Kolik nepříjemností přijala jeho božská milost, aby světu dala vědomí Krishna. And now this is a citation from Prabhupada's letter, February 12, 1968. So far I am concerned, I always take risks for Krishna. I came here in your country risking my life. And still, although I am physically unfit, I am trying to execute the orders of my Guru Maharaj as far as possible. So, to take risks for Krishna is very good. You know the history of my starting the society in 1966. It was all risky, and I was alone, but I took it depending on Krishna. Co se mě týče, pro Krishnu vždy riskuji. Přišel jsem sem do vaší země a riskoval svůj život. Přestože nejsem fyzicky zdatný, snažím se plnit pokyny svého Guru Maharáže, jak jen to jde. Takže riskovat pro Krishnu je velmi dobré. Znáte historii mého založení společnosti v roce 1966. Bylo to všechno riskantní a byl jsem sám, ale závisil jsem na Krishnovi. This mood of taking risk for Krishna in order to benefit mankind was brought by Srila Prabhupada to the Western world. His writings and classes further reflected that mood. And his disciples felt inspired and empowered to assist him in also taking some humble risks to spread the message of Godhead to far away, even very risky places. Footnote, like the bus station in Russia. Tuto náladu riskovat pro Krishnu ve prospěch lidstva přinesl Srila Prabhupáda do západního světa. Jeho knihy a přednášky tuto náladu potrhovaly a jeho žáci se cítili inspirováni a zmocněni pomáhat mu tak pokorně podstoupit rizika, aby šířili poselství o nejvyšší osobnosti božství do vzdálených, dokonce i velmi rizikových míst. Now Prabhupada's, another citation to Prabhupada's letter. I have come here to fight with these atheists. I have come here to the Western world. It's a letter from Prabhupada from 1970. I have come here to fight with the atheists. You see? And we go everywhere and fight against atheists. We are fighting with atheists all over the world. So we are meeting so many opposing elements. Přišel jsem bojovat s těmito ateisty, vidíte, a bojujeme všude. Bojujeme s ateisty po celém světě, takže se setkáváme s tolika protichůdnými prvky. Fighting atheism and establishing Lord Krishna as the Supreme Personality of Godhead was Srila Prabhupada's mission. He would not be satisfied with anything else. He did not compromise. He delivered Krishna consciousness for the maximum benefit of everyone. This is true compassion. A doctor administers medicine as it is prescribed.
He does not dilute the medicine in any way. Dilute. Dilute means adding some water, for example. In order to preserve its full potency. He doesn't dilute it so that it's strong. Posláním Šrily Prabhupády bylo bojovat proti ateismu a ustavit Pána Krišnu jako nejvyšší osobnost božství. S ničím menším by se nespokojil. Nedělal kompromisy. Poskytoval vědomí Krišně pro maximální prospěch každého. Toto je skutečný soucit. Lékař podává lék tak, jak je předepsán. Lék nijak neředí, aby byla zachována jeho plná účinnost. My Guru Maharaj never compromised. This is a letter to Giriraj, 1972. My Guru Maharaj never compromised in his preaching. Nor will I, nor should any of my students. We are firmly convinced that Krishna is the Supreme Personality of Godhead. And all others are his part and parcel servants. This we must declare boldly to the whole world. That they should not foolishly dream of world peace, unless they are prepared to surrender fully to Krishna as Supreme Lord. Česky teda. Můj Guru Maharaj nikdy nedělal kompromisy ve svém kázání, ani já, ani žádný z mých studentů by neměl dělat kompromisy. Jsme pevně přesvědčeni, že Krišna je nejvyšší osobou božství a všichni ostatní jsou jeho nedílnými služebníky. Toto musíme směle prohlásit celému světu, že by neměli pošetili snít o světovém míru, pokud nejsou připraveni se plně odevzdat Krišnovi jako nejvyššímu pánu. Another feature of Srila Prabhupada's non-compromised presentation of Krishna consciousness was that he always stressed the point that the chanting of the Hare Krishna is the most effective process to attain liberation. Dalším rysem nekompromisní prezentace vědomí Krišny ze strany Šrily Prabhupády bylo, že vždy zdůrazňoval, že zpívání Hare Krishna je nejúčinnějším procesem k dosažení osvobození. And this is from the Chaitanya Charitamrita purport, Adi Lila 17, chapter 24th verse. Our Krishna consciousness movement stresses the chanting of the Hare Krishna mantra only. Whereas those who do not know the secret of success for this age of Kali unnecessarily indulge in the cultivation of knowledge, the practice of mystic yoga, or the performance of fruitive activities, or useless austerities. They are simply wasting their time and misleading their followers. Naše hnutí pro vědomí Krišny klade důraz pouze na zpívání Hare Krishna mantry, zatímco ti, kteří neznají tajemství úspěchu pro tento věk v Kali, se zbytečně oddávají kultivaci poznání, praktikování mystické jógy nebo provádění plodnostních činností nebo zbytečné askeze. Jednoduše ztrácí čas a klamou své následovníky. There might be many obstacles and setbacks in pushing Srila Prabhupada's movement. But as long as we don't compromise, strictly follow the principles of Krishna consciousness,
and keep Srila Prabhupada as founder Acharya in the center, there will be success. Když šíříme hnutí Prabhupády, může existovat mnoho překážek a neúspěchů. Ale pokud nebudeme dělat kompromisy, budeme přísně následovat vojenství vědomí Krišny a Šrílu Prabhupádu stále ctít jako zakladatele Acharyu, jako ústřední osobnost našeho hnutí, budeme úspěšní. And these are the discussion with Prabhupada, which he had in 1977 with one of the disciples. Srila Prabhupada, you said yesterday or a few days ago that this movement will go on unimpeded for 10,000 years. So, years. The movement will continue for 10,000 years. Podaný. Šrila Prabhupáda včera nebo před několika dny si řekl, že toto hnutí bude pokračovat ve překážek 10 000 let, takže Prabhupada. Yes, provided we keep it uncontaminated. We should take this opportunity. Yes, provided we keep it uncontaminated. You should take this opportunity. Prabhupád, ano, bude pokračovat 10 000 let naše hnutí. Za předpokladu, že toto hnutí budeme udržovat nekontaminované. Měli byste využít této příležitosti. Dásanu dás, Bhakti Vaibhava s vámi. Hare Krishna. Who? Oh, Valmiki. We have little time, you know. We have overtime, yeah. Half an hour overtime already. So anyhow, I think Valmiki Muni gave us a very nice presentation yesterday about his 1008 books distributed at the bus station. Včera Valmiki Prabhu nám tady vyprávěl o tom úžasném výsledku, jak rozdal 1008 Prabhupádových knih na autobusovém nádraží. In one day. Za jeden den. On New Year. Na Nový rok. So that was the nicest offering we could have heard from Valmiki Prabhu. To byl určitě jeho nejhezčí offering, který mohl nabídnout Šrila Prabhupádovi. Thank you very much. So now, please, we will now prepare the Abhishek very quickly. So if you can just stretch your legs a little bit, walk around, and be here in 10 minutes, please. Thank you very Teďka much. připravíme Abhishek rychle a můžete se protáhnout. Za 10 minut, prosím, přijďte a bude Abhishek.